Dám svý tělo na oltář, já nechci víc, len to znám. Mám rád tvůj výzvě, když můžeš mě přát. Dám svý tělo na oltář, já nechci víc, len to znám. A jestli znám, chci tě se tak poznat, chci tě slavit svým čárem. Když stámek jak klíč, který ty podložíš a projde spolu pak rájem. Jsem rozpustit nečíst, nepustě popsaný list, co si je prej každý skrývá. Tak už přestaň si hrát, já to mám taky rád, ty jsem svatý nepředstírá. Ne, a nejlepšího, co to tady bylo tady pařili s Adem a přišel jsem se vláček prostě. OK, a začal. Dám si tělo na oltář, já nechci mít za to zám. Kvůli tvý kůže, když můžeš mě přát. Dám si tělo na Víš, jako oltář. ta, chci si něco sdělit. Ano, já si myslím, že to na to Ty se mě točí, tady přerušil můj... Tohle myšleno zcela vážně. Rádio R přeje veselé Vánoce a šťastný nový rok. Tak to říkal to Zeman. že? Hej, je dobrá ta mezera mezi tím a tou písničkou. Šťastný nový rok, pokud nějaký bude. Nebo kratší, kratší. Že jo? Ty natáčíš video. Jo, No jasně. pokud nějaký bude. Tak? Dobrý, ne? Brávám to. Divně, když to tam krásně. To už nikdy s tím nenahrávám.